Já vás vítám na přednášce, která se na rozdíl od takových těch základních kryptověcí, kterým se tady věnuje vlastně celá konference, bude věnovat primárně spíš na téma notně jako starší, téma umělé inteligence, a to primárně z toho důvodu, že čím víc se ke mně dostávají různé kryptoprojekty postavené na NFTčkách a dalších věcech, tím víc se ty projekty týkají nějakého umění, které je vlastně generováno skrz umělou inteligenci, ať už prostě úplně skrz umělou inteligenci nebo ve spolupráci s ní, pak se dotváří nějakým grafikem a podobně. A ne všichni nutně podle mě řeší ty právní aspekty, které to třeba může mít. Ne všichni jsou si vědomí těch rizik, které se v té oblasti naskýtají, a ne všichni k tomu mají odpovědi. Že jsem si říkal, že tady se pokusím jednu z těch přednášek věnovat jako právě tomuto tématu. Z toho důvodu, co bych tady rád dneska probral, prodiskutoval, a nebudu vás tím trápit celou 3/4 hodinu, ale myslím si, že za nějakých 25-30 minut to stihneme, je téma těch nejčastějších platform, které se používají k generování nějakého obsahu, nějakých grafik, potom používaných v rámci těch kryptoprojektů. A to je Midjourney, DALL-E, potom případně jako ChatGPT a další, co jsem si tam potom připravil, typu Blue Willow a podobně. Proč se tomu budeme věnovat? Vedle toho, že se to objevuje v těch základních problematikách všech těch projektů, které je potřeba potom řešit, je to, že jsem zasvětil 5 let svého života nějakému, řeknu, jako disertačnímu výzkumu na téma právě jako umělé inteligence a vůbec jako IPčka a IT aspektům toho, kdy jsem se snažil přijít na to vůbec jako rozlousknout tu otázku toho, kdo je vlastně jako autorem toho výtvoru, který skrz tyhle ty platformy bude vznikat. Líbí se mi, že v současné době je tady trošičku nějaká, řekl bych, renesance toho tématu, renesance umělé inteligence. Ty platformy se zase dostávají jako do kurzu, kdy v posledních pár letech to trošičku uhasínalo, a tím spíš ty otázky zase vyplouvají na povrch. Ten problém, který ale přetrvává a byl tam už tehdy, když jsem to začal řešit, je takový ten, řekl bych, cimrmanovský problém slavista versus slávista. Ten hlavní problém, který v té oblasti tkví a který tady pořád zůstává, dneska ho vidíme třeba i u technologie typu blockchain a podobně, je, že byť se média předhání v tom, kdo publikuje fantasknější článek na téma umělé inteligence a toho, jak nám to bude brát práci a podobně, byť se samozřejmě nejrůznější mediální kanály předhání v tom, kdo víc a líp vysvětluje lidem, co je blockchain a podobně, to, co tady chybí, je, řeknu, nějaký zamyšlení nad tím, co ta umělá inteligence nebo ten blockchain vlastně jako je. Což pak vede k takovým jako vtipným situacím, které se prostě stávají, že jenom proto, že máte nějaký balík dat a na tom děláte nějakou jako analýzu, nějakou datovou práci, tak si lidi myslí, že to je umělá inteligence, což není pravda. Jenom proto, že máte nějakou, řeknu, Google Sheet tabulku, kterou nazvete blockchain a uděláte ji veřejně dostupnou, neznamená, že máte blockchain. Jo? Bohužel tohle není jako něco, co by mezi lidmi jako bylo zajedno. A ten problém má potom ještě jako úroveň další. Nejen, že jako tohle jsou, řeknu, jako absurdní případy toho, co se jako děje, ale i v rámci toho nějak jiného, tak přijít s něčím takovým, jako je umělá inteligence a nějakou jako regulací na to téma, je strašně, strašně náročné a selhává to na úrovni jednak tý zákonodárný, jednak na úrovni potom aplikační praxe, judikatury a podobně. Takže když to shrnu, ten základní problém, který brání tomu, aby tady nějaká efektivní regulace byla, je to, že neexistuje konsenzus nad tím, co ta umělá inteligence, případně třeba ten blockchain, jako reálně je. Byť se to každý vědec snaží po svým nějakým způsobem definovat, každá složka společnosti s tím nějakým způsobem pracuje, ta jednotná shoda na tom prostě nepanuje. Což potom ale samozřejmě jako vede i k tomu, že ta umělá inteligence, o který se budeme bavit hlavně, se k nám vrací ve vlnách, stejně jako v podstatě jako každá jako technologie. Když se nad tím zamyslíte, vzpomenete si na stav společnosti pár let zpátky, banky se těch x let zpátky předháněly v tom, kdo vlastně bude mít lepší promo na téma používáme AI ve svých prostě transakcích, používáme AI ve svých procesech a podobně, byť to s AI nemělo nic víceméně jako společného. Pak stejně jako u každého dalšího fenoménu, taková ta vlna toho hypu a toho optimismu prvotního vlastně jako opadá a přichází nějaká jako druhá vlna nějakého pragmatismu, to znamená spíš, než abych to používal, protože to je umělá inteligence, nebo protože to prostě je NFTčko, protože to je blockchain, tak to používám z toho důvodu, že to má nějaký užitek, ať už tomu říkám jakkoliv. A už to není o tom, že se snažím udělat nějaký humbuk okolo toho, že to používám, že to mám a že to něco dělá, ale používám to, protože mi to skutečně s nějakou míru efektivity může pomoct. Ať už se díváme na blockchain,
Nebo se díváme na AI, ten trend je vlastně jako úplně stejný. Banky se předhánily, pak přišlo nějaké ochlazení, teď máme zase všude platformy na AI, všichni to používají, mluví se o tom a má to nějaký jako význam, protože to usnadňuje práci. U toho blockchainu je to vlastně potom jako úplně stejný. Pár let zpátky se kupovali opičáci za přemrštěné ceny, protože to prostě jako byl hype. Nikdo moc neřešil, jestli má význam to kupovat nebo nemá, kromě nějaké jako investice. Všichni kupovali kryptopunky a tak podobně. Pak přišlo nějaké ochlazení a teď se zase dostáváme do té vlny toho nárůstu, toho pragmatismu, kdy se to začíná používat, protože to reálně něco znamená, něco to umí, něco to nabízí. Už se o tom nemluví tak horečně, jako se o tom mluvívalo dřív, ale třeba nejrůznější brandy, ty kryptoprojekty začínají stavět, protože si uvědomili, že jim to pomáhá s nějakou brand awareness, pomáhá jim to s nějakou interakcí s uživateli a protože jim to pomáhá, řeknu, posouvat to portfolio svých služeb směrem k mladším zákazníkům, což když si vzpomeneme rok zpátky, tady byl kryptoprojekt od drogerie DM, která vysloveně jako si uvědomila, že portfolio služeb, který nabízí, tak je zacílený na jistou skupinu jako lidí, ale úplně jim to nestačilo, chtěli vlastně oslovat mladší zákazníky a tím pádem se tam zapojovaly tyhle ty nejrůznější prvky. Co je potřeba říct dál, je to základní lážo-plážo, to znamená ten přechod a vůbec jako to pronikání regulace k AI a blockchainu taky, aby jsme to spojovali, vždycky musí být vlastně jako postupný, jo? Stejně jako je prostě pláž do moře sestupná, tak nemůžeme ten skok udělat prostě razantní, protože ta společnost by to neakceptovala a ta masivní adopce té technologie by se prostě nestala. A tohle je standardně vidět na tom, když v podstatě brand udělá jakoukoliv razantní změnu a řekněme prostě příklad třeba vizuálu, je to rozhodně méně snesitelné pro základního jako zákazníka, základní jednotku vůbec, která je tím měrným systémem toho brandu, než když ten přechod bude prostě pozvolný. Jo. Co se týká tý regulace, aby jsme se dostali už ke konkrétnějším věcem. Tak, ta základní regulace, když se bavíme teďka o těch platformách umělé inteligence, má samozřejmě jako několik rovin. Jenom proto, že tady nemáme specifickou regulaci umělé inteligence, nebo v oblasti umělé inteligence, neznamená to, že tu nemáme regulaci. Protože právo by ze své podstaty mělo zůstat nějakým způsobem technologicky neutrální a jenom proto, že tady nemám konkrétní normu, která by řekla prostě, když děláš AI tohle, pak se stane tady to, tak to neznamená, že ty ostatní regulativy mi na to nedopadnou. To znamená, ať už s AI vytvořím třeba jakýkoliv umělecký dílo, jakoukoliv malůvku, tak to prostě pořád může být autorský dílo. A pokud to bude autorský dílo, tak jenom proto, že to vzniklo skrz AI, neznamená, že bych neuplatnil třeba autorskoprávní ochranu. Jenom proto, že skrz AI se dopustím nějakého trestného činu, tak jenom proto, že tam bylo to AI zamotané, neznamená, že to nebude trestný čin. Jo? A tak podobně. Co se nás jako týká zejména tady u těch platform, na který se potom podíváme blíž, je právě ta autorskoprávní dogmatika, která pro ty projekty, se kterými se setkáváme v rámci našeho studia Artifine, tak je ta problematika práv duševního vlastnictví. Zejména z toho důvodu, že se občas stává, že ne všechno, co skrz tu umělou inteligenci vytvoříte, je vám, řeknu, jako volně k dispozici. Dnes už je tam možno pozorovat takový trend, který se ustaluje, nicméně dřív tomu tak nebývalo a ty licenční podmínky se dost intenzivně lišily. Možná si vzpomenete, a nevím, jestli mezi vámi sedí někdo, kdo si třeba koupil kryptopanka, když se kryptopanci prodávali, když se to mintovalo, bylo to víceméně bez licenčních podmínek, řešilo se to, jestli to vlastníte, nevlastníte, co s tím jako můžete, nemůžete dělat. A loni, je to nějaký jako rok zpátky, v loni to bylo, se zveřejnily vlastně licenční podmínky, čím se komunita kryptopanků trošičku nakrkla, protože se ukázalo, že vlastně tam o žádný vlastnictví nejde, je to vlastně jenom umožňování nějakého výkonu autorských práv v nějakém rozsahu, což tak nějak jako nikdo nečekal, byť objektivně si myslím, že to bylo předpokládatelné. A je to zase o tom, že tady je nějaká regulace na pozadí, o který se nemluví, protože je to něco specifického, je to něco nového, nějak se s tím manipuluje a ta regulace se trošičku přehlíží, byť by se měla brát v potaz. Nicméně, jak jsem tady říkal, jak jsem zdůrazňoval, pokud něco vytvořím skrz AI, použiju jakoukoliv z těch platform a splňuje mi to znaky autorského díla, je to pořád autorský dílo. A tady prosím vás takový jako pozor. Autorský dílo je něco, co je definované na národních úrovních. To znamená, jestli vytvořím já něco v Čechách jako Čech, mám ty kritéria pro splnění autorskoprávní ochrany úplně jiná, než když to vytvořím třeba v Německu, v Rakousku, v Británii, v Americe a tak podobně. Na každém území každého státu platí jiný autorský právo. Umělá inteligence
nám v tom jako nehraje úplně víceméně jako roli, protože na tu se z hlediska práva díváme jako na nějaký nástroj. A byť se nám Evropská unie snaží tyhle ty pravidla nějakým způsobem harmonizovat a sjednocovat, pořád tady máme jako národního legislativce, který to nějakým způsobem upravuje. Na úrovni České republiky máme autorský dílo definovaný jako jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora. Jak jsem říkal, je tady nějaká až v uvozovkách úchylná metaforičnost. Snažím se definovat něco, co je ryze abstraktní, ryze filozofický, skrz ještě abstraktnější pojmy. Jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora. Byť by se mohlo zdát, že je to vlastně strašně duchý a strašně jasný, tak je to přesně to, co jsem říkal na začátku, slavista versus slavista. Neexistuje tady jednotná shoda na tom, co jediný z těch slov znamená. Co znamená jedinečný, co znamená výsledek, co znamená tvůrčí činnost, co znamená autor. Příklad. Diplomovou práci jsem věnoval tématu tomu jedinému slovu jedinečný. Popsal jsem 150 stránek na téma, co je jedinečnost. Rigorózní práci, která měla 170 stránek, jsem věnoval slovu tvůrčí. A disertaci, která se blížila ke 300, jsem věnoval slovu autor. Za těch x let, co ten výzkum od té diplomky až do té disertace, těch 5 let, co jsem tohle dělal, co jsem jezdil po světě a sbíral zkušenosti a co jsem to tak jako přednášel a co jsem mluvil se soudci a podobně, jsem se z fáze nevíme, co to je, posunul do fáze kvalifikovaně nevíme, co to je. Což je vlastně jako strašně smutný, protože to, co se potom děje v praxi, je to, že když budete jakýkoliv spor z autorského práva řešit, pošlete to na soud, tak soud si otevře moudrou knihu, kterými v právu říkáme komentář, otevře si komentář, tam se podívá na definici, kdy prosím vás například jedinečnost, jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora. Jak byste to definovali? Udělali byste nějakou kvantifikaci, že prostě jedinečný znamená nějaká statistická unikátnost něco. Ale ta definice v komentáři, prosím vás, zní jako výron lidského ducha. Jakože, čemu to pomohlo? A tak se prostě jako soudce vydá tou cestou, že do toho rozhodnutí opíše ten komentář, co tedy cizí, co tedy vlastní, a rozhodne. Úplně bez ohledu na to, co v tom komentáři je vyřešeno, vymalováno, neřešíme. Já jsem se xkrát během té disertace snažil s těmi soudci mluvit a dokonce jsem jako fingovaně poslal žalobu na soud, protože mě zajímalo, jestli třeba umělá inteligence může být autor. Tím pádem by se mi vyřešila ta otázka toho autorskoprávního dogmatu. Soud se tím asi jako zabýval, nicméně skončilo to tím, že mi najednou volalo neznámý číslo. Tam byl pan soudce z nejmenovaného krajského soudu a říkal, hele, vím, o co jde, rozumím, co chceš, a řeknu ti to takhle, nemám na to čas, nerozumím tomu, je to čistě provokace, buď tak hodnej, vem si to zpátky a jestli fakt něco chceš, zkus to přes nekalou soutěž, který rozumíme. A to je aktuální přístup jako soudu k umělé inteligenci. Když udělám paralelu k postavení soudů versus blockchain, byl jsem rok zpátky touhle dobou vzdělávat na soudě, respektive dávat odborné vyjádření, protože se stalo, že se nakoupila NFTčka na OpenSea, to tady nemusím vykládat, co je, nakoupila se NFTčka na OpenSea, pak se ale zjistilo, že nejsou tak úplně jako legální, že jsou trošku jako kradený a soud měl nějak rozhodnout. Jedna z prvních žalob, která tady v Čechách jako byla, myslím si, že úplně poslední. A soud mě tak jako napsal, zavolal a říkal, hele, ty jsi byl takový provokatér, tady jsi dělal to AI, teďka děláš to krypto, rozumíš tomu, hele, přijď, pokecáme, dáš odborný vyjádření, naučíš nás to. OK. Nabušil jsem se to, naučil jsem se to prostě, abych tam byl za chytrýho. A začali jsme debatu na úrovni, hele, NFT, jo, nějaký identifikátor, nějaký pozadí technologie a podobně. Po 10 minutách jsem na očích toho soudce jako viděl, že to jako úplně není jeho šálek kávy a tak jsme prostě jako sleveli o úroveň jako níž. A říkám, hele, je tady nějaký jakoby internetový tržiště, nějaký jako blockchain? Dobře. Hele, jsou tady nějaký jako virtuální aktiva, je to nějaký jako digitální statek, to znamená prostě jako to autorský právo se v tom prostředí internetu nějak jako aplikuje. Dobře, takhle. Autorský právo funguje, tam jsme se už jako shodli a snažil jsem se mu jako vysvětlit, jakým způsobem se s tím jako má pracovat, nemá pracovat. Bavili jsme se o tom prostě na 4 hodiny. 4 hodiny, ukazoval jsem mu příklady a podobně. Až nakonec soud jako dospěl k závěru, vůbec nevím, jako to se netýkalo vůbec našeho rozhovoru, že existuje Pirate Bay, který má ve znaku plachetnici. A existuje OpenSea,
který má ve znaku plachetnici. Tím pádem je to to samý. Nedávalo to smysl. A nedávalo to smysl tak moc, že prostě soudce nakonec rozhodl celý případ uzavřít tím, že na žalobě shledal procesní nedostatky a skrz to jí zamítl. Nebo odmítl tak, odmítl, abych byl přesný. A vůbec se tím nezabýval. Vůbec mu nezáleželo na tom gro té věci, protože nechtěl otevřít tu pandořinu skřínku a ten strach z toho, že by se mohl vydat nějakou cestou, kterou pak budou všichni vyčítat, protože nechtěl být ten první, v něm vlastně jako převládl. Což je ale jako problém, protože s každou novou technologií takovýhle přístup samozřejmě bude potřeba. A s každou takovou technologií je potřeba zamyslet se nad tím, jestli ta technologie je natolik disruptivní a natolik nová, že potřebuje nějakou specifickou úpravu. Úplně ve zkratce, dlouhou dobu se autorský právo vyvíjelo jenom na úrovni, řeknu, portrétů. A ta autorskoprávní úprava k tomu prostě stačila. Jenomže pak se ukázalo, že jsou tady nějaké jako digitální možnosti. Je tady nějaká, nebo ani ne digitální možnosti, prostě jiné možnosti. Je tady možnost fotografie a postupem času je tady možnost prostě softwarového vytváření, databází a podobně. A proto už nutná jako portrétová ochrana prostě nestačila. A tím pádem v autorském zákoně máme specifickou úpravu databází, fotografií, softwaru, digitálních služeb, kolektivní správy, takových těch data rights management věcí a podobně. A je otázka, jestli třeba ta AI nebo i ten blockchain nejsou natolik nové technologie, že by nějakou takovouhle úpravu si zasloužili. A tím pádem, jestli tady jako není na čase nad tím začít přemýšlet tak, že to je něco natolik kvalitativně odlišného, že to standardní dogma, který říká, pokud je to jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora, pak je to autorský dílo a práva k tomu vykonává ten, kdo ho vytvořil, autor. Jestli to pro nás není přežitý z toho důvodu, že nutně tam nemusí být jako tvůrčí vklad toho autora, ale tu tvůrčí činnost tam může obstarávat ta umělá inteligence, ku příkladu. Kdo ví? To je, prosím vás, ta základní dogmatika. Není plachetnice jako plachetnice. A tady to nemyslím jenom tak, že se o tom bavíme na úrovni toho soudního rozhodování a na úrovni toho nedostatku erudice, což mimochodem je fakt problém, protože ve chvíli, kdy jakýkoliv spor tohoto typu má rozhodovat člověk, který o tom vlastně vůbec nic neví a vůbec tomu nerozumí, tak ten výsledek nemůže být kvalitativně správný. Byť náhodou správný bude, neznamená to, že jako je správný oprávněně. Je to úplně stejný, jako když si vzpomenete na střední školu, když byly písemky z matiky a výsledek vám sice jako vyšel správně, ale ten postup byl prostě špatně, tak tím pádem to jako nebylo dobře, že jo? Jo, typicky v geometrii, to prostě vždycky vám za to dali nula, tak tady je to vlastně jako úplně stejný. Ale je potom potřeba říct to ještě z toho druhého pohledu, nebo z nějaký takový jako druhý roviny uvažování. Jenom proto, že nějaký obrázek plachetnice, a teď se úplně oproštěme od tady toho případu, nějaký obrázek plachetnice byl namalovaný ručně tady na tabuli a nějaký obrázek plachetnice byl vytvořený ve spolupráci s umělou inteligencí, neznamená to, že bychom měli ty díla nějakým způsobem v uvozovkách diskriminovat a odlišovat od sebe, jenom protože vznikly na nějakém základě jiného technologického zázemí. To právo by pořád mělo být technologicky neutrální a jenom proto, že jsem do toho zamíchal jiný technologický pozadí, neznamená to nutně, že by ta úprava jako měla být odlišná. Byť je otázka, jak jsem říkal, jestli ta technologie není natolik specifická, že bychom se k tomu měli začít tvářit nějak jako víc specificky, že bychom třeba ty normy měli nějakým způsobem usměrňovat a tak podobně. Nicméně, ať už se budeme tvářit úplně jakoliv, ať už ta regulace bude nebo nebude úplně jako jakákoliv, tak, jak to říká nejmoudřejší z moudrých filmů, Jurský park, život si najde cestu. Můžeme se tvářit, že ta regulace nás svazuje a nesvazuje v jakýkoliv míře, ale dokud tady budu mít chytrý hlavy, který budou ty projekty chtít vytvářet, tak ať už budu mít MIKU na kryptoregulaci, nebo budu mít AI Act na odpovědnost za umělou inteligenci a podobně, vždycky se to bude nějakým způsobem obcházet, vždycky nějakým způsobem to půjde, vždycky se najde způsob, jakým to udělat tak, aby to prostě všem vyhovovalo. A to je vlastně jako to, úplně na tom to nejúžasnější, protože v tom Web3 ekosystému, byť aktuálně nemám žádnou specifickou regulaci a vlastně používám regulaci jenom těch ostatních externích prvků, tak já to právo u těch projektů teprve vlastně jako vytvářím v uvozovkách. A to vede k tomu, že potom samozřejmě každá z těch umělých inteligencí, kterou do toho projektu budu zamotávat, kterou do toho projektu budu jako inkorporovat a kterou budu užívat, má nějaké svoje jako interní licenční podmínky, na které se musím dívat, protože to je v podstatě jako jediný zdroj práva, který mám. A taková ta jako high-levelová úprava je taková, nebo taková ta high-levelová úvaha je taková, že
jako OK, mám tady nějaké licenční podmínky, ale jako znamená to reálně něco? Protože, dobře, nemám žádný objektivní stav a nikdo z nás tady není schopen objektivně říct, kdo je autor čehokoliv, co vznikne skrz umělou inteligenci. Stejně jako si nemůžete ujednat s někým, že když ho zavraždíte, tak to vražda nebude, protože ten objektivní stav nemůžete ohnout subjektivní smlouvou nebo smlouvou prostě, tak licence je nějaká smlouva, ale když neznám ten objektivní stav a ten objektivní stav se mi ukáže třeba za 2, za 3 roky, tak pokud jsem uzavřel nějakou smlouvu, která vlastně jako odporuje tomu objektivnímu stavu, to znamená, je vlastně špatně. Co se s tím jako stane? Bude to třeba bezdůvodní obohacení, nebo bude to jako nulitní, bude to zdánlivý právní jednání, co se s tím bude dít, nikdo reálně neví a všichni se vlastně jako trošičku bojí, co se z toho bude dělat. Nicméně, co se týká těch konkrétních příkladů, ať se nebavíme jenom o těch obecných úvahách, tak, jak jsem říkal, trošičku už se nám začíná krystalizovat nějaká systematika, nějaký přístup, nějaký use case, to znamená, život si sám našel cestu, byť žádnou úpravu vlastně k tomu nemáme, nikde na světě. Velká Británie se o to trošičku snaží, ale myslím si, že ten problém přenesla jenom o krok dál, to znamená, jakýkoliv computer generated content je definovaný z hlediska autorství tak, že autorem je osoba, která zadala ten tvůrčí input. Čímž pádem jakoby jenom bych řekl, že definičně rozvolnila nějakou naší premisu v Čechách, že autorem je osoba, která dílo vytvoří a tak podobně. Když se na to podíváme konkrétně, tak tady mě třeba u toho Midjourney zajímá nejvíc toto. Please consult your own lawyer if you want more information about the state of current law in your jurisdiction. Dají vám licenci. Ta licence je udělená v maximálním možném rozsahu. Nedají licenci, vám vydáváte licenci Midjourney v maximálním možném rozsahu, nicméně, protože sami nevědí, jak to má být upraveno, tak se to vždycky řídí nějakým standardním právním řádem, ale jak jsem říkal, autorský právo je odlišný pro Čechy, pro Německo, pro Ameriku a jenom proto, že já uzavírám jako smlouvu licenční s někým z Ameriky, neznamená to, že třeba takový ty základní dogmata a imperativy třeba českýho jako IPčka by tam neplatili, tak se tohle prostě bude jako individuálně strašně lišit. Co je ale dobrý, je, že ať už ze strachu nebo z nějaký strategie, hospodárnosti a podobně, ten licenční model je nastavený tak, že ať už do toho Midjourney nahrajete cokoliv, ať už z toho Midjourney vypadne cokoliv, tak všechno je to vaše. Ale dáváte tomu nějakou licenci, která je na dobu neurčitou, to znamená po dobu trvání autorských práv dílu, je celosvětová, nevýhradní, podlicencovatelná, zadarmo, nevratitelná a tak podobně. Problém tady, který nastává, je ten, že pořád je to jako smlouva, pořád je to jenom nějaká jako inter partes dohoda, není to žádný objektivní stav. To znamená, pokud by se ty podmínky změnily nějak jako diametrálně odlišně oproti stavu, který třeba panuje v době uzavírání té smlouvy, tak tady existuje třeba nějaký jako nárok na to, aby se to jako vyjednávalo jinak. Ten rozsah se třeba zužoval, ten rozsah se rozšiřoval a tak podobně. Nehledě na to, že ve chvíli, kdy se začne definovat, kdo vlastně to autorství k výplodům AI má a nemá. A já si myslím, že jako pořád jsme asi jako na úrovni toho, že by to měl být ten uživatel, to znamená vy, kteří tam nahráváte ty věci. Pokud by to bylo jinak, byť jen z části, tak tohle z toho všechno vlastně potom bude strašně problematický, protože si tady jako alterujete smluvně něco, co vlastně alterovat nejde, protože autorství je objektivní stav. Na rozdíl od toho, potom třeba OpenAI, v rámci který se můžeme setkat s ChatGPT nebo DALL-E 2 a dalšíma, který zase umějí tvořit úplně jako úžasné věci a ty grafici to v těch projektech používají čím dál víc. Na to jdou trošičku jinak. Jdou na to primárně skrz to, že se na nějaký IPčkový věci úplně vykašlali. Když budete ty služby používat, tak co do licenčních ujednání, co do nějakého copyrightu disclaimeru, nenajdete reálně vůbec nic. Jediné, co tam najdete, je, hele, jestli máte za to, že vám to někdo zasáhl a jestli vás to trápí, tak nám tady vyplňte formulář a my si něco uděláme. To znamená, tady se spolíhá vysloveně na to, že my nevíme, jak to má být, ani se nejsme jistí tím, jak to je správně, asi je to jako, že uživatel,
Nicméně nejsme si úplně jako jistí tím, jestli to je dobře, a zároveň nejsme nutně transparentní v tom, jakým způsobem se přistupuje k datům, které jsou na internetu, což je problém prostě jako další. A tak to radši nebudeme řešit, to znamená, ať má kdokoliv jakýkoliv názor na to, kdo by k tomu autorská práva měl mít a měl by je vykonávat, tak má pravdu. Ale pokud by se to někomu nelíbilo, někdo by třeba shledával nějakou podobnost toho, co se vytvořilo s něčím, co už existuje, OK, obraťte se na nás, je tady nějaká notice takedown policy a we may delete or disable content alleged to be infringing, bla, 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 bla. To znamená, jako podíváme se na to, zamyslíme se nad tím, povede to k tomu, že se pokusí spojit s oběma těmi stranami, to znamená se stranou stěžovatele i se stranou, která by v tom měla být nějakým způsobem namočená, bude tam nějaký kompromis, bude se to řešit individuálně. Do jaký míry se to řeší, nejsem si jistý, nicméně tady se IPčko prostě neřeší. Taková bluvilou, která se používá taky v celku často, která je hodně populární při takových těch jako menších projektech, tak na to jde víceméně podobně jako v případě Midjourney, to znamená, je tam asi shoda na tom, že veškerá práva k tomu všemu, co tam jako vzniká, nevzniká, by měl mít uživatel. Ale zase je tam nějaká jako licence, která se udělí té platformě, aby se vyhlo tomu, že by se potom jako nařkla ta platforma z toho, že by třeba ta data skrz tady ty malby už v minulosti používaný a vytvářený se používaly do vytváření nějakého dalšího obsahu. Takže zase je tady v případě free verze nějaká jako zase nevyhnutelná licence, podlicencovatelná, zdarma, na celou dobu trvání, zase na všechny způsoby užití toho díla. V případě placené verze jsou tady potom ještě nějaké jako soukromé věci. Co je důležité tady rozšiřovat, je, že Bluevillou se úplně netváří jednotně na to, jestli používáte ta díla pro, nebo řeknu za komerčním cílem, to znamená za cílem komerčního užití, netváří se na to jednotně v případě free verze a v případě placené, k čemuž se za chvilku dostaneme, jenom pro doplnění, co se teďka ukazuje jako ještě celkem zajímavá AI, je ten Bing Image Creator, skrz co se zase vytváří nějaký jako další úžasnosti nejrůznějšího charakteru, kde se už jako neřeší úplně nutně jako licence, spíš jako se tomu říká nějaké jako vlastnictví, což je vůbec jako fenomén, který je v případě jako digitálu a jako autorských děl celkem problematický, protože o tom vlastnictví se nedá úplně hovořit, ale to je jedno. Nicméně, co se týká té licence, tak ten standardní model je v podstatě jako podobný. Co je pro nás jako důležitý tady z těch věcí si vzít? Podíváme-li se na nějakou jako reflexi celého tady toho ekosystému, podrobíme to nějaký analýze, je, že, jak jsem říkal, je tady nějaký objektivní stav, který nikdo nezná. Když jsem se na jedné přednášce bavil s šéfprávníkem Google pro otázky práva duševního vlastnictví, tak říkal, hele, říkáš to krásně, je to úplně geniální, je to super prostě, ale nemá to význam. Primárně z toho důvodu, že jakmile to bude potřeba řešit, což aktuálně pořád není, tak my s nějakým modelem přijdeme, protože jsme velký hráč, protože tomu evidentně jako asi rozumíme v očích veřejnosti, tak to bude nějaký jako první krok, který všichni začnou jako přijímat, což už podle mě se dneska nestane, protože jak jsem ukazoval, nějaký ten standard už se tady jako zabíhá, to je ten jako best practice, který se opakuje. Ale je to pořád na takový úrovni takový virtuální samospásnosti těch licencí. To znamená, tady se prostě spolíhá na to, že pokud žádnou úpravu nemám, tak si ji vytvořím vlastně jako smluvně, vyplním si ty v uvozovkách jako mezery v právu, ale ve chvíli, kdy to prostě jako objektivitě nebude vyhovovat, tak to pro mě nemá žádnou závaznost. Ve chvíli, kdy se jedna strana rozhodne tu smlouvu nedodržovat, můžu to asi nějak žalovat, můžu z toho něco vymáhat, nárokovat nějaký bezdůvodní obohacení a podobně, ale všechno z toho je vlastně jako problematický. To, co se tady prostě řeší, je to, že mám tady nějaký uživatele, který pracuje s nějakými daty, někam to nahrává, něco z toho vytváří a měl by skrz to mít nějaký jako autorský práva, asi jako výměnou za to. Na stranu druhou, to, co se děje, tak je to, že ta umělá inteligence vůbec pro vytvoření byla dost jako investičně náročná. Z toho důvodu by vlastně jako všichni, kdo se na vytvoření té umělé inteligence podíleli, by chtěli nějaký ten svůj jako kousek koláče, to znamená, chtěli by nějakou část toho jako duševka asi mít k sobě, to znamená, dává se tam nějaká licence, která ale jim nutně jako nemusí stačit. Z toho důvodu, byť se tady bavíme o tom, že jim to jako strašně licencujeme a že jim to jako umožňujeme užívat, pro ně nejdůležitější na tom celém je to, že
je to taková ta, řekl bych, póza toho, že hele, všechno je sice jako tvoje, ale v podstatě pokud dáváte někomu licenci v maximálním možném rozsahu, tak je to skoro převod autorských práv, což sice jakoby nejde, ale je to skoro. A byť je to formulovaný takhle, tak v očích těch provozovatelů umělé inteligence je to o tom, že oni si myslí, že by k tomu ty práva měli vykonávat, jenom to nechtí říct tak jako explicitně a proto vám vlastně jako dávají tu možnost to vykonávat jako primárně. Tím se dostáváme pomalu ke konci, protože, jak jsem říkal, je tady nějaká tvůrčí svoboda, což je vůbec jako základní imperativ toho, abyste něco mohli mít. Jo, jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora. Ta tvůrčí svoboda je definovaná Soudním dvorem Evropské unie jako možnost realizace nějaký tvůrčí činnosti. Pokud ale já používám třeba tu Blue Willow, kde do toho Discordu napíšu, hele, vytvoř mě tady situaci, kdy prostě tady jako dveře budou vypadat jako pejsek prostě na zelený louce, ona něco vygeneruje, je tohle dostatečně tvůrčí z naší strany, aby jsme si v úzovkách jako zasloužili to autorské právo. Podle mě jako nutně není. A tím pádem, byť ten výsledek je výsledkem tvůrčí činnosti autora, je ta tvůrčí činnost jako naše a měli bychom být autorem my. Nebo je ta tvůrčí činnost něco, co se děje uvnitř té AI, to znamená, je to něco naprogramovaného tím týmem autorů umělé inteligence a tím pádem, jako byť pracují s našimi daty, tak tím autorem by měli být oni. Případně neměl by tady být nějaký jako režim spoluautorství a tak podobně. Což je něco, co se bude řešit i na úrovni České republiky, protože teďka na krajském soudě nejmenovaném visí další případ podobného charakteru, kde doufám, že to neskončí tak, že soudce bude volat stěžovateli s tím, že jako je to hezký, chápu, o co jde, jsi provokatér, ale vem si to a běž pryč a zkus to přesně takovou soutěž, ale že se skutečně něco jako bude dít, ale uvidíme. A to, co je potřeba říct vlastně jakoby úplně na závěr, je pozor na tu nekomerčnost a komerčnost užívání. Dokud budete věci dělat nekomerčně, to znamená, budete skrz to vytvářet různý obrázky, který potom si budete sdílet s kamarády, prostě pro srandu a podobně, jako OK, nikomu to nebude vadit, nikdy. A nikdo vás nebude za nic popotahovat a žalovat. Pokud ale skrz jakoukoliv umělou inteligenci vytvoříte něco, co je potom s nějakým komerčním charakterem užívaný dál, a dáte si to buď jako logo do firmy, která za pár let prostě bude unicornem, startupovým a podobně, nebo to bude prostě firma, která za pár let bude dalším Applem a tak, tak naprosto spolehlivě se po vás tvůrce té umělé inteligence začne ohánět s tím, že jako hele, sorry, ta licence takhle nezněla, napsí to tam krásně být jako úplně v pohodě může, ale my bychom z toho něco jako chtěli. Pozor na to. Čím víc komerční potenciál, ty aktivity, ve kterých budete ty výtvory AI používat, tím spíš si musíte být jistý, že to, co tam jako děláte, je autorským dílem, ke kterému máte vlastně jako plná práva, což v dnešní době není tak jednotný a není tak jednoduchý a ty samotné licenční podmínky nejsou nutně samospásný. Já vám děkuju za pozornost. Budu tady celý den, takže můžeme teďka zahájit nějakou debatu, případně mě můžete odchytit, pokud máte někdo nějaký jako individuální dotaz a rád vám na cokoliv z toho odpovím. Děkuju. My ještě vlastně máme 9 minut, jestli chcete teď na něco zeptat. Ahoj, bylo to super. Jak je za tebe ideální stav, který by zohledňoval jak kdyby potřeby veřejnosti? Nebo co by bylo nejjednodušší za tebe, aby to co nejmíň jak kdyby zatěžovalo soudy? Co by bylo pro tebe nejefektivnější řešení? Děkuju. Podle mě nejefektivnější řešení je mít tady režim spoluautorství. To znamená režim, kdy jak tvůrce umělé inteligence, tak tvůrce toho obsahu, který se skrz to generují, budou mít nějaký jako spoluautorský režim, kde si navzájem dají licenci k těm částem, který používají. To znamená, bude tady nějaká licence k té části, protože to vlastně jako bezpodílový v úzovkách, bude tady licence k nějakému vzájemnému užívání. Zároveň bych si ale představoval, že tady bude nějaká trošičku jako definiční norma i v autorském právu, kde se stanoví, že pokud se něco vytváří takhle jako computer generated, tak nemusím řešit tu doménu té tvůrčí činnosti autora, protože není jasný, či ta tvůrčí činnost jako reálně je. A pokud tam takováhle úprava reálně aktuálně není a ta základní dogmatika stojí na tom, že autorem může být jenom fyzická osoba, která dílo vytvořila, tak cokoliv tvořím skrz umělou inteligenci, kde ta tvůrčí činnost je spíš u té umělé inteligence než u nás,
tak i kdyby soud nakrásně chtěl rozhodnout jinak, tak aktuálně nemůže rozhodnout jinak, než tak, že to nebude autorským dílem, protože to nemá v sobě tu tvůrčí činnost mě jako uživatele, a tím pádem to žádný jako ochraně podlíhat teoreticky jako nebude. Což je potom jakoby další režim, který se může objevovat. Některé státy a některé platformy se vysloveně vydávají cestou toho, že ty věci jsou takzvaně v public domain, to znamená, neexistují k tomu žádný autorský práva. V Čechách je to trošičku problematický v tom smyslu, že autorských práv se nemůžete vzdát, to znamená, pokud něco vytvoříte a nakrásně byste nechtěli být autor, máte prostě smůlu, toho se nemůžete vzdát. Můžete se tvářit, že k tomu žádný autorský práva nevykonáváte, to znamená, nebudete nikoho žalovat za zásah, ale to autorský právo tam vždycky bude trvat. To znamená, je potřeba nějaká neúplně razantní změna, spíš nebo změna, nějaký doplnění toho autorskoprávního dogmatu na úrovni vůbec jako kontinentální Evropy, protože ten systém je v podstatě dost podobný, a nějaký režim jako spoluautorství bych si třeba představoval já. Já bych měl krátký dotaz, co se týká citace, nebo jak takový díla citovat. To znamená, setkal jsem se s tím, že jako někdo říká, autor článku je autorem promptu, vytvořila ta inteligence. Jaký v tomhle ohledu by byl ideální model? Děkuju. Citace je něco takového jako problematického v tom smyslu, že citace je jako výjimka z autorskoprávní ochrany. Byť se to používá v trošičku samospásně v tom smyslu, že jakmile něco cituju, tak jsem vlastně z obliga. Je potřeba pamatovat na to, že citace má strašně moc pravidel a strašně moc limitů a ne všechno, co citujete, je nutně jako dobře. Protože citaci mám nějakou jako velkou, mám nějakou jako malou, to znamená záleží na rozsahu, jakým citaci udělám. Pak záleží na kontextu, v jakém tu citaci dělám a kolik informací vlastně jako používám. Nehledě na to, že citace musí splňovat takzvaný třístupňový test, uvedený v paragrafu 29 autorského zákona, který mimo jiné říká, že tím nesmí být zasáhnuto do práv autora, musí to být vlastně použito v odůvodněný jako nějakým mířem o přiměřeným rozsahu a tak podobně. Že to všechno musím jako splnit a citací to teoreticky jako můžu obejít. Nicméně, citace vám nevyřeší to, jestli něco jako můžete používat nebo nemůžete, protože abyste mohli použít výjimku omezení autorského práva, tak to musíte použít maximálně prostě k něčemu, co pochází z legálního zdroje. Pokud vysloveně budete jako s cílem nějakého obcházení používat citaci, tak už vám to selhává v tom třístupňovém testu. Tak, vypadá to, že žádný další dotaz tady není, ale jsem tady až do večera, takže kdykoliv cokoliv, rád vám odpovím.